Ahoj a vítám vás u dalšího mého videa. Předem se omlouvám za zvuk, protože mi odešel mikrofon, ale telefon jistě vše nahradí. Vítejte u mého stolu, kde se podíváme na jednu z mých nejoblíbenějších zbraní. No, a tady je... Tohle je P09. Úžasná zbraň od firmy ASG. A hned nad ní, jak si můžete všimnout, je logo české zbrojovky. Je to z toho důvodu, že jak už jsme si říkali, firma ASG má licenci, díky které může brát nápady české zbrojovky a dělat je do airsoftové reality. To bylo představení, ale teď se pojďme podívat, co se skrývá uvnitř krabičky. Jako první na nás vykoukne tento krásný manuál, který nás provede celou konstrukcí zbraně. To znamená, že se můžeme podívat, co se na zbraně nachází. A pak zde máme nějaké základní instrukce, jako že si máme střílet do brýlí, to nám značí tento vykřičník, že bychom se teda neměli střílet do hlavy, ty brýle jsou lepší, že nesmíme střílet po pánovi, proto nad tím je ten křížek, ale po psovi asi můžeme, já bych to spíš udělal obráceně, ale to nevadí. Tady zde máme, že když budeme střílet do terče, tak samozřejmě, když tam bude projíždět cyklista nebo motorkář, tak budeme střílet spíše po něm, ale když tam nebude, tak ten terč je dostačující. Zde nám ASG radí, aby jsme si zkusili zahrát na film Wanted. To znamená, že tento křížek nám značí, že si nesmíme střílet do terče, ale právě do lidí a hlavně s tou zahnutou střelou, protože jinak by to nemělo ty grády. No a pokud chcete upgradeovat, tak můžete využít v podstatě cokoliv, co potřebujete, kromě klíče, protože jak si můžete všimnout, u klíče je křížek. A to je špatně. Ne, samozřejmě dělám si srandu. Určitě byste si měli před začátkem využívání každé zbraně přečíst její manuál. Sice je tam v podstatě to samé, ale jeden nikdy neví. Na dalších stránkách se nám pak nachází, jak fungovat se zásobníkem, jak doplňovat plyn, jak doplnit kuličky, jak nějakým způsobem promazávat, aby to fungovalo všechno, jak má. To nám značí i další stránky. To znamená, jak zbraň rozložit a podívat se na ní zevnitř, jestli s ní není něco špatného. Pak už tady máme nějaké džauly, nějaké varování a spoustu dalších reklamních věcí, které nás momentálně nezajímají. Co nás ale zajímá, je tahle úžasná zbraň. Když si ji vytáhnu, mám krásnou tiskovou verzi a v ruce se drží opravdu krásně. Je moc pěkná, je sice taková polo plastová, polo železná, ale úplně super. Zásobník je samozřejmě vybitý a ještě zde máme i pojistku, aby se právě nic nestalo. Jako první se podíváme, jak vlastně tahle zbraň funguje a pak se řekneme nějaké zajímavosti, protože momentálně máme v ruce airsoftovou zbraň, ale já jsem měl v ruce i klasickou P09 a myslím si, že je to velmi srovnatelné. To znamená, že kapacita zásobníku je zhruba nějakých 16 kuliček. Ty kuličky se můžou plnit jak tady nahoře, ale ASGčko moc nevyniká tady v tom klasickém poloplastovém obětí. To znamená, že když tam ty kuličky budete rvát, tak se to za chvilku rozláme. A proto je daleko lepší si ten zásobník takhle stáhnout dolů a ty kuličky pak sami padají tady přes tu škvíru a hezky se vám rovnají až po nějakých 16 kousků. Plní se plnem, nejsou to COčkový bombičky, je to green gas. Já používám standardní zelený, myslím si, že je to to nejlepší, co můžete mít. Je tam ještě trošku, jak vidíte, snažím se to zmáčknout, ale jde to trochu stuha, to znamená, že to mám ještě lehce naplněné. Na zbraní už pak nic dalšího nemáme, to znamená, tady se povoluje zásobník, tady máme pojistku a tady přichází ta pravá sranda, protože zbraň se dá krásně rozložit, dá se rozložit úplně stejně jako klasická P09. To znamená, že se podívám tady na ty lišty, které mi ukazují, kam má zbraň zaskočit. To znamená, že když já si povolím tady klapku, tak si můžu krásně tu zbraň natáhnout do té polohy. Zmáčneme tady čudlík, tady nám vyjede ta umělá hmota, co máme, a jednoduše ji vytáhneme. Tak,
Teď už zbraň stačí jednoduše rozložit. A máme ji na dva kusy a už ji nesložím na zpátek. Ne, je to opravdu jednoduché a hlavně zbraň není nějak potřeba tak často čistit jako ostatní. Stačí, když jednou za čas, cca za měsíc, pokud ji nepoužíváte velmi pravidelně a nepadá vám do vody do nějakých louží, bahna a tak dál, tak stačí, když jednou za čas stříknete sem trošku silikonového oleje. Ne žádný klasický, ne žádné VDčko, opravdu olej se silikonem, aby se s tím nic nestalo, už hlavně díky tomu, že se používá na kuličky. Jednoduše se pak dá rozložit i pružina, která nám takhle krásně vypadne. Můžeme si ji vyměnit, pokud by bylo potřeba. Tady máme ještě distanční kroužky a myslím si, že na to, jak jsou vytvořeny, tak vydrží nějakou dobu. To znamená, že nebudou zas tak důležité, nebudou tak potřeba často vyměnit. A to je vlastně všechno, co by nás mělo zajímat. Samozřejmě si tady můžeme rozdělat i ty zbylé části, ale to není tak důležité, protože když sem lehce stříknete trochu toho oleje, jak vidíte, já tam ten olej mám, to znamená, že si to neukážeme, ale to nevadí, tak vám zbraň bude fungovat dlouhou řadu let. Teď si to jdeme složit nazpátek a budeme si popovídat o tom, co vlastně ta zbraň umí a proč byla tak skvělá, ať už díky ASGčku nebo právě České zbrojovce. Máme ji nazpátek. Jak vidíte, chová se úplně stejně jako klasická zbraň. Co se mi na ní ale hrozně líbí, je ten úžasný bloubek. To znamená, že když já vystřelím, tak za prvé vylítne a za druhý, jakmile tam nemáte náboje, tak vám to takhle krásně zůstane viset a vy opravdu musíte si udělat tu práci s tím, že to povolíte a nám krásně zaklapne. A pak už víte, že je potřeba doplnit kuličky a nebo plyn. My si ji zajistíme a dáme vedle. Jako další v krabičce nalezneme i kuličky. Kuličky, pojďte ke mně. Kde jste? Kuličky, základní kuličky od ASGčka 6 mm, vede se jich tam 16. Takže si párkrát zastřílíte. Krabička už není zase tak důležitá, ale jelikož já jsem sběratel, zůstáváme na police. Tak. A teď k tomu úžasnému kousku, co tady máme před sebou. Česká zbrojovka vytvořila zbraň, která se jmenovala P07. Byla označována jako Duty a bylo to z toho důvodu, že Glock a další plastáky, tak se tomu říkalo, brali obrovskou část nějakého zbrojního průmyslu. Česká zbrojovka začala tratit a tak vymyslela P07. Měla spoustu neduhů, ale dostala se do nějakého podvědomí. A tak někdy v roce 2014 přichází na řadu P09. Ta má podtrhnout všechny ty neduhy a má se chovat daleko lépe a byla vytvořená právě proto, aby ji mohly používat nějaké policejní složky, armádní složky a tak dál. Proto i ten její předchůdce, ten starší bratříček, měl označení P07 Duty. P09, klasická P09 od České zbrojovky, se právě začala pyšnit tím, že měla možnost výměny tady toho hřbetu, to znamená, že padla lépe do rukou. Měla také možnost až 19 ran v klasickém zásobníku. Do zásobníku patří 9 mm. A těch 19 nábojů je celkem o 3 až 4 více, než co měla P07. Tím pádem měla i trošku delší madlo, to znamená, že se v ruce držela lépe a tolik nekopala. To je asi to nejzákladnější, co P09 mohla nabídnout. Co tam měla dalšího, co u P07 nebylo tak dobré, jsou tyto ocelová mířidla. A P07 se totiž během chvilky odlouply tyto bílé tečky a pak se s tím nedalo tolik mířit. Samozřejmě
Nebylo to takový problém, ale už jsem si s ním zvyknul mířit, vypadá to celkem skvěle a ty bílé tečky, ty white doty jsou vidět i ve tmě a je to naprosto super. Tohle byla P09 od firmy ASG. Já doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se vám líbila i má první recenze. Jak vidíte, trochu se ještě třesu, ale snad se to do příště zlepší. Doufám, že jsem vám podal dostatek informací a třeba i nějakou zajímavost o této krásné zbrani, nebo spíš o jejím originálním bratříčkovi. A pokud byste náhodou nevěděli, jakou sekundárku si koupit, a nechtěli byste nějakou high-capu, nebo případně něco epického jako Warpal Bunnyho, myslím si, že právě P09 od firmy ASG je přímo pro vás. Je srovnatelná s Glockem, pro mě i možná o trochu lepší. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mě podpořit lajkem nebo odběrem, případně mi můžete do komentářů napsat, co zlepšit, anebo co dalšího byste chtěli vidět. Mějte se krásně a zatím čau.